Je to takhle v pohodě? Ok, to nezvednu ani tak toko. Možná trochu níž ještě? Jo, moje noha. Ok, takhle to je perfekt. Ok, let's go. Já bohužel nepůjde vidět hlava, protože mám 2 metry. Kamo, to je nejvíc cancer otvírat komp, já to neotevřu, ale nevím, jestli to víte, já to neotevřu. Protože tam jsou takový ty jebnutý molitany. Kurva, mi skliknou se. Potřebuji si dát za ucho sluchátka. Ty kokos. OK. Let's go. OK. No a teď přichází největší cancer. Jak to sama mám dostat? Jak to sama mám dostat? Já to budu muset položit a obrátit. Já si musím zoomnout chat, já nevidím. Musím to položit, ne? To položím na zem takhle. Ty kokot. No tak to ne. OK, dobrý. OK, už to leze, už to leze. Fivehead. Dolů běž. Easy. OK, je tady něco. Co to je, kurva? MSI. Tady kabely. Tuf Gaming. Co to je, kurva? Co tady tady ty kabely? To nevím, čemu dávají. Milion samolepek. Třeba ale, že milion. Je dobrý. Čete botové je to, jelikož nejsou grafiky, tak jsem koupil sestavený, je to Alzabeto Box s 3070. Power cable, by to měl být. Nechtěl jsem mi čekat drog na grafiky, takže jsem koupil tohle, ok. Let's go. Takže by to mělo být free. Akorát je otočený na hovno. Je to otočený na hovno. To potřebuju, tady jsou ty USBčka, takže to potřebuju otočit ještě. Ups. Tady je spodek, potřebuju to otočit. Yeah. OK, já teď to otočím. Yeah. Dobrý. Let's go! Ne, tady je sítka. Kam to je? Mě zajímalo, jestli je obří než ty, co mám já. Nice! Jo! Kurva, vy vidíte odraz, ale... Vy vidíte odraz. Takhle budu streamovat Fonko teď. Počkej, tady je ta godfolie, kterou strháváš. Ale ona je obtočená kolem toho. OK. Nemusí ještě někde folie. Nice.
OK. Tak zítra stream s tímhle, no, I guess. Předívám se ještě někde fole, ale asi už není nikde. Možná ze spodu ještě. Ne. OK. Let's go. Je tam 3070. Pak pod videem to budete jim vypsaný všechno. Je tam 3070 a i sedmička desítková, něco takovýho. Ještě vám dám jednou. Bohužel neuvidíte RGB, to bych musel zapojit. Počkej, vlastně můžu zapojit? Počkej, když tam dám power cable, tak se to rozsvítí, ne, chat? Já vlastně můžu zapojit. Počkat. Já zapnu. Se vezmu ten jejich kábel. Já to jenom zapnu, ať se to rozsvítí a pak to vypnu. Počkat, ale kurva. Pojebané drátky malé, kámo, to je největší hovno. To co je? Okej, okay, dobrý. Ještě jeden. Aha, tak to není drátek. Dobrý. Tak schválně. Teď se to rozsvítí, okej? Okay? Jo. Počkej, to už je zapojený. Asi jo. Kamo, spíčený sluchátka. Kamo, šo to, jak těžko se tam dává. Oh! Let's go! Barvičky! OK, tohle je sigala. Nice, dobrý. A není to zastavit barev. Stejně ho budu mít pod celé, mě jsou nějaký barvy píči. OK, nice. Dobrý, to je všechno, můžu zavěknout. Pak nastavím po streamu. Nic. Let's go. Nice, někdo nám dočetl poslal, co to v sobě má. Nic. Můžu pak natočit ještě setup půjdu jednou. Protože mám kompletní setup, podle mě. Zrovna nechci nic upravovat.